Hledáte startovací bydlení, ať už pro sebe, nebo pro následné pronajímání? Co byste řekli 1+1 z lodží? Pokud jsem vás zaujal, tak možná právě pro vás mám tuto jedinečnou příležitost. Vítejte ve Frýdku Místku na ulici Malý Kolorédov. Jedná se o lokalitu hned vedle centra města, tedy vedle polikliniky a kousek od náměstí Svobody. Byt se nachází ve 4. patře s okny orientovanými na západní stranu. Díky prostornému pokoji i kuchyni patří tato dispozice mezi jednu z nejžádanějších v našem městě. Koupelna již prošla celkovou rekonstrukcí. Zbytek bytu si můžete upravit dle svých představ. Jako značný benefit můžeme vyzdvihnout lodží, která u menších bytů bývá spíše výjimkou. Vytápění i ohřev vody je zajištěn dálkově. V bytě tedy není žádný plynový kotel, karma nebo přímo topy. Díky tomu, že se nacházíme doslova jen pár kroků od centra, budete mít vše potřebné v blízkém okolí. Zarezervujte si svůj termín schůzky co nejdříve, ať vám tato příležitost neunikne. Tak co říkáte? Je to právě tento byt, který hledáte? Pokud ano, jsem tady pro vás. Do té doby se mějte hezky a nashledanou.